krásne volejbalistky majú na dosah veľký úspech. Na Európe hrajeme spolu. Ale nový správca... Krzaj, ako bude miesto vás? Tam je rodá. ...svojím veľkým šarmom... Ty si komplexní, dospělá žena, na to se necítí. Já potřebuju holku s jednoznačným instantním parametrem. Všetko dokonale zamotá. Prostě chodím s tvojí kamarádkou, no. Kolik ti sakra je? Je to pod 50. To je v dnešní době společenský únosný. Nedaj ho na mě, prosím tě. Nová česká komédia... No, nemůžu za to, že tvůj frajer jde do každý. Měl jsem jít do tý druhý. Cez prsty. V piatok o 20:25 na Pluske.